Dobrý den, mé jméno je Alžběta a my jsme si pro nás připravili scénku o naší pamětnici Máří Magdaléně Duškové. Já se jmenuji Mariana. Já se jmenuji Zuzka. Já se jmenuji Majda a doufám, že se tato scénka bude moc líbit. Začalo to jednoho dne, kdy slečna Svobodová přišla na svůj taneční trénink pozdě. Sakra, přijdu pozdě. Tak kde je, Marie? Marie, kde jsi, jdeš pozdě? Omlouvám se. No je mi líkala, my jsme dnes letě přeřet k jinému tanečníkovi. Vím, že ti to baví a tam jsi ráda, tak mám pro tebe tady Dubka. Ahoj, tady už se přečistám Dubek. Ahoj Marie, moc mě těší. Moc ti to sluší, Marie. Děkuji, že ty si šiju sama. To tak šup, šup, už jste se seznámili a jdeme na to. Raz, dva, tři. A raz. A propnout nožky. A otočka. Krása. Jde vám to. A nožky ještě jednou. Úžasný. Slečna Svobodová s panem Duvkem jezdili v soutěže a vítězem. Stále partneři jak taneční, tak poté i životní. Dobrý den, dovolte, abych vás přivítala v tento krásný den. Sešli jsme se tu, abychom zde přítomné uvedli do svazku manželského. Proto se vás, Přetislave Duvku, ptám, berete si zde přítomnou Marii Magdalénu Svobodovou? Ano. Takže se i vás, Marie Magdalena Svobodová, berete si zde přítomného Přetislava Duvka? Ano. Tak nyní se navzájem lásky polipte. Protančil spolu celý život a i když pan Duvek už nekonce, stále jsou svoji. Paní Duvková i přes dobu, která byla obtížná, kdy našla krásnou chvíli a zálibu v tanci, kterému se věnuje dodnes. Že jsme se mohli zúčastnit vůbec a že nám tato příležitost byla naskytnuta. Dále děkujeme paní koordinátorce naší velice Elzicové, než úžasné paní ředitelce Hanice Císařovské za pomoc a byla prostě úžasná. A především naší pamětnici Marii Magdaléně Duvkové. Moc děkujeme, byla jste úžasná a úžasná prostě, není slov. Takže děkujeme.